Rune reported, už nepůjde na noudu. Já nevím, jak se vyznat na té mapě, co, na co si mám zmášnout, abych věděl, co je noda. Právě, že vidím X zón právě a nevím, která je jakože. To mi budeš muset vysvětlit pak teda. Já musím vypnout poječka ještě. Na blackmaily jsem tagnul, ale tam asi někdo už byl stejně mezi přede mnou. Jo, já jsem tady. Já počkám tady, přijďte asi ke mně. On to říkal, Avar, co teď? Normálně dojeďte ke mně. Jsme ve flanku jenom 4, že jo? Rune jde strašně daleko. Pity se ztratil, ale někde v tom, v bažinách. Nenechme vylepšit ty barikády, jo? To nevadí. První recoveryčka, jo? Jedem. Recoveryčka jeden první. Díky, Pity. Večknu sem a jedu pryč. Já zdechnu. Dobrý, vrány mě zachránili, to vypadá.
Co to je, lol? Tam nějaký šílený velký AOEčko tam přilitlo. Asi od nějakýho Sage. Jsme strašně daleko, musíme je stáhnout k jejich fortě, ať můžeme damageovat ty recoveryčka. Já už jedu, vydržte. A jsme jenom 4 v tom flanku. Jo, u nás. Avar co koluje celou dobu defense. Jo, my jdem hned za tebou. Jo, zabil jsem ho. Já někoho vezmu. Já jsem klikal na mapě, kam mám jet, že jo? Nevidím zónu, jak mě zabili. Já jsem se zasek to u nich ve fortě, dobrý. Je jich strašně moc najednou tady. Jo, mainball je tady. Jsem Greblej tady. Tři guardianky na mě, vole. Hej, mě hantěj tři guardiani, chápeš to? Oni jsou úplně no brain. Rune, sorry, já ti nepomůžu. A jdu zkusit osekávat budovy trošku. Yeah.
Já tady ještě hodím taky trapu. Je na zemi. Fuj. Útočíme, ne? Furt. No a my jsme furt na těch Duncanech, ne? Nebo jak? Tohle recoverko, no, přesně tak. Já jsem... Ona mě nechce nechat, ta Guardiana tady, ty vole. Můžete mi pomoct? Ona mě nechce prostě nechat odejít. Zátrapu. Já jsem na zemi. Taky.
Oni mají těch guardianek nějak moc, ne, ty vole? Koho tam chytli? Hej, týjema. Teď mě chytli, já jsem špatně pomačkal kouzla. Já jsem mrtvý. Mě? Já jsem špatně pomačkal skilly. Budu jíst, až to tady budu mít hotový. Mám jim pomoct tý obraně, nebo mám zasít za váma? Ale jsou úplně hloupí, no, jako fakt nechaj vytáhnout prostě několik lidí na jednoho. Já jsem si koně vytáhnul teďka. Ještě dál jdem. Ty jsi mě bloknul, pity, Dovnitř jako na ně, nebo dovnitř jako do forty? No, já jsem je schodil ještě předtím, než tam dopad. Máme jí, ne? Chytil jsem jí. Je mrtvá. Nejde jim dát rage tady tomu noobovi. Teď jsem ho trefil snad. Já jsem moc daleko od vás, co? Jsem mrtvý asi. Žiju, ještě žiju, ATM je dobře. ATM mě zachránil.
mají slow všichni tři. Nice. Gobíkovi jdu pomoct, jo? Večknu. Dobrý. Vidí někdo ty pingy. Já tam dal flamey teda. Flame platru. Já jsem bečknul. Já jsem udržel chvíli od vás ten zbytek lidí, abyste měli čas. Já taky. Jo, už utek. Já jsem si vytáhl zase skill ze skill baru do prdele. Ne, umřela. Umřela, umřela. A já mám na sobě DKčko. Nebo něco fialovýho, co to bylo? A tady zdechnu. Ne, Pity mě zachrání, hele. Jsem dobrý biter, co jsem? Schodil jsem ho. Co zabít toho Duma tady? Nice. Já jsem nebyl protechtěnej teď. Dobrý meteor. Já se držím gobíka tak nějak furt.
Ještě healuješ? Dávejte, dávejte, jde nám to dobře. Někdo tam vykrvácel ode mě teď. Mě taky. Já jsem večknu. Večku do báze.
Fuj, to je těžký, ty vole. Já zdechnu teď asi. Žiju, přežil jsem. Jdou z mý strany, jo, odsud. Já jsem umřel, sorry. Dobrý skóre, ATM, ty vole. Já jsem jich sehrál už 500, no. Jo. A pokládám trapy na cestu. A ta názy tady koukají na nás, jak jsme dobrý, jo? Gobik nám přived návštěvu, koukám. Ty vole. Toulou jak svině. Je dole. Je mrtvej. A my potřebujeme ale rebuildnout, víš. Je tady DKčko.
Já tady zůstal. No, oni se střílej kanonem. Z téhle strany kanon. Tady z té strany, jo? Jak pinguju. Mám ho tady na mě kanon. Nikdo. Jedem ten kanon. Je na zemi. Nice. Jo, je mrtvý. Už bude zničený. Jo, je zničený. My už jsme tady. Sejč taky. Dobrá čistka, já jsem to vzal ze zadu. Sorcka tady, jo? Zase dávám trapy na tu přístupovou cestu. Tady. Dávám trapy z druhé strany forty. Jdou tady z té strany, bacha. Stáhněte se, hej týme, pojď zpátky, za tu zeď, pojď. Z jakého směru potřebujeme směr? Tak ať se chci hlachy dívá na oblohu, ne ty vole? No tak ať se dívá na oblohu, ne? Odkaď to letí. A nevidím, že by od někud lítal kanon. Hejte, zkus koukat chvíli.
Kanon nelítá vůbec. Pomoc! Jsou mrtví. Nelítá to z tamhle toho směru? Je no. Normálně po schodech tam vlez. Vlez dovnitř do věže a vlez tam po schodech. Ta Succ je mrtvá. Pity, co to bylo? To by ta názvy nebo kdo? Teďka za těma hradbama. Tam dávám trapy právě z téhle strany. Je tady. Vykopni ho z toho kanonu, nice. Jo, to umíme no, já ale nemám takový skilly. My už jdem zpátky. Jo, já jsem zaúkoloval Awakening lidi od nás, aby se to naučili. Nemám staminu. No, skočili jsme dozad na Koďasův povel. Večku. Báze čistá. Jo, ale v bázi je to čistý. Jo.
Nemáme. Hej, tady týpek, hello, schozený byl, škoda. Neumřeš. Čtyři lidi jsou tady. Stahujeme se zpátky. Tady tu. No dělej, dělej, vstávej. Musíš počkat. Já jsem tě zachránil, no. Fuj, to je kravál, ty vole, ale z toho avarca tam vychází takový zvuky. Prej a dost. Ok, já jdu zpátky. Koďa se tam nech prostě, no. Moje trapa ho tady. Ne, já jsem je tam poničil, oni se teď budou chvíli healovat. Taky jsem tam hodil stovku, nemůžou utíct. OK, trapy na cestu teda. Jaska na mě na streamu, dělej něco kurva, už jdou. Já jsem je trošku zpomalil.
Stačí, když je zpomalíme dost na to, aby se postavili ty budovy. Já zdechnu teď. Škoda. Fuj. Jsou ve fortě. Prej, dělej něco, ale já mám 31-4 skóre. Jako, my to tady bráníme vlastně v 6 proti 2 guildám. Zatímco všechen zbytek lidí útočí. Dívejte killfeed, sleduj killfeed. Kupte si další trapy, normálně máme supply, že jo? Zase tam jak byl. Jdem tam. Rejtujeme. Jo, tady je. A jestli je nahoře na té budově, tak jsme skončili tady. Jestli je postavený nahoře na tom kostele, tak je to v piči. No dobrý, je to dole. Zdechl? Teď zdechl, že? Jo. No ještě ne, ještě ho zničíme, ale co kdybychom ho nechali na minimu životu? Ať nemůžou vytáhnout další. A jdem zpátky do forty. Vlitnem jim dozad, ej týme, jo? Tu musíme zabít teď. Ona nechcípla, lol. Tak to je škoda. Musíme utíct do forty teď. Já taky. Normálně uteč. Mně docházejí flašky, já si musím vzít nový flašky. Nepřežili, ale stihli to zničit, no.
Tak my tady můžeme mít každý 3 trapy, že? Jako víc jich tam nedáme. Odkud? Našel jsi ten kanon? Doplnit a střílet, přesně tak, hned. A můžeme to vytahovat, ta srdcka je mrtvá, jo. A někdo musíte odsledovat ten kanon, já to nestíhám nějak. Opravte se, kupte si nový trapy. OK. Já si koupím trapy, jo, rychle. Já jdu. Jdu. Můžeš se mi pingnout ATM? Můžeš se mi pingnout? Jo, já měl vyplay mikrofon. Můžeš se mi pingnout ATM? Jo, dík. Nevidím tady nikoho, že by někde byl. Máš ho? Pinguj, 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 pinguj. Já tě nevidím, ATM-e. ATM-e, zapinguj mi, ať to najdu. Kdy? Teď to vidím. On pak pingnul v pity, že jo, a to zmizlo hned. Zabiješ ho tam sám? Jsem skoro nahoře, vydrž. Akorát nezdechni prostě. Jo jo, už jsem tady s tornádem. Yeah.
Je mrtvej. Však to jde sekat odsaď, já nevím, co řešíš. OK, ne, my tady ten kanon necháváme teda, pity, jo? Já tady mám koně, když tak. Kdo bude kolovat, já tě ho slyším. Jdu s mainballem teda. OK. Může být. Tak já jsem na saplíčku. Fokusujte recoveryčka napřed, jo, vždycky. Vytáhli novej kanon. Jo jo, v obě ty recoveryčka. Můžete mi pomoct? Nějak? Už jsem u vás. Dobrý. Můžete zachránit Runeho někdo? Je mrtvá, že jo? Já na ní seru. Potřebujeme zničit i recoveryčka. Pohoda, to půjde, to půjde. To dáme, to dáme. Ona střílí ale za sebe, ne? Stejně. Ale že to dává damage i dozadu, jako to jsem tím chtěl říct. Nice. A jdem sekérkovat, ne?
bráním lidi, co sekají, no, akorát jsou všichni zrovna imunní. Ty vole, my to snad vyhrajem. Pečknu. OK. Hlavně se nebugněte do forty, jo. To byla moje pry. Fuj, jsem se tam zamotal teď nějak. Po mé to dáme už. GG. Čtyřicet dva ku čtyřem mám. Přede mnou je jenom Freeman a ten má 42 ku 7.